Tak nazdar lidi. Často jsme v práci řešili, že bychom si rádi pustili nějakou hudbu, ale ne vždycky tam je přístup k elektrické síti. Takže jsme měli dvě možnosti. Ta první byla pořídit klasický stavební rádio, ta druhá byla pořídit přenosný reproduktor. Dneska tady máme, jak už z videa vyplývá, přenosný reproduktor JBL Charge 3, což je tenhle kousek. Je to už třetí generace tohohle reproduktoru. Oproti předchozí generaci povyrostl, zesílil, ale hlavně získal některé featurey navíc. Takže jdem se na to mrknout. JBL Charge 3 je přenosný aktivní reproduktor bez mechaniky o celkovém výkonu 20 W. To má zajistit dostatečně dobrou zvukovou atmosféru. Jeho rozměry jsou 21 cm na dílku, 9 cm v průměru a hmotnost je téměř 800 gramů. Což znamená, že v batohu se docela pronese a zabere tam hodně místa. Pokud chcete, můžete rovnou zapomenout na kabely a použít bezdrátovou technologii Bluetooth. Případně, pokud máte rádi old school, použít klasický 3,5 mm jack. Integrovaná lithium-ionová baterie má dle výrobce kapacitu 6000 mAh, což znamená až 20 hodin přehrávání hudby, a to na jedno jediné nabití. Stejně jako mnoho jeho konkurentů má JBL Charge 3 ochranu IPX7, což znamená, že ho můžete ponořit do hloubky 1 metru vody, a to až na 30 minut. Takže úplně ideální na party u bazénu. Jdeme to otevřít. Pěkná krytka. Takže zde se bude nacházet samotný reproduktor. Zde je pravděpodobně krabice, která bude obsahovat různé nabíječky. Zde ještě máme nějaké licenční ujednání, to si necháme takhle tady. Mrkneme nejdřív na ty nabíječky. Zde máme zásuvku typu G, která se používá ve Velké Británii. Zde máme zásuvku typu C, která se používá v Evropské unii i u nás. Zde je samotná nabíječka, která při 5 V dává 2,3 A, jinak samotná nabíječka má zásuvku typu A, která se používá ve Spojených státech a v Kanadě. Tak a jako poslední zde máme samotný nabíjecí kabel o délce 1 metr. Má oranžovou barvu, stejně jako zásuvky a nabíječka, což je, si myslím, výhoda, protože se bude dobře hledat. Je plochý, to znamená, že se nebude moc zamotávat. Jak je vidět, tak USBčko má možnost zapojení z obou stran do nabíječky, což znamená, že nebudete muset dlouho lovit správnou stranu, tak jak to dělám většinou já, když si někam připojit nějakou flešku nebo něco takového. Tak jdeme se podívat na ten reprák. Po vybalení z ochranného obalu jsem si všiml, že reproduktor je pokryt velmi odolnou tkaninou. V přední části se nachází logo výrobce, v horní části poté můžeme vidět umístění jednotlivých tlačítek. Zde je tlačítko pro Bluetooth párování, zde jsou vidět tlačítka pro nastavení úrovně hlasitosti, zde je tlačítko pro spuštění, pozastavení, případně pro přeskočení skladby. Zde máme umístěné tlačítko pro zapnutí a vypnutí samotného reproduktoru a zde je speciální tlačítko JBL Connect, které vám umožňuje připojit více reproduktorů jako stereo soupravu. Ale podle recenzí uživatelů to nefunguje úplně nejlíp. Reproduktor má po stranách umístěný buzz reflexy, které jsou chráněny touto pryží, na kterou je také mimo jiné možno tento reproduktor postavit. Ve spodní části se nachází pryžový stojánek, v jehož horní části jsou umístěny tyto LED diody, které budou signalizovat úroveň nabití reproduktoru. V zadní části reproduktoru najdeme ochrannou krytku, kterou je trošičku obtížnější otevřít, ne vždycky se mi to podaří na poprvé. Je zde vidět velmi dobré těsnění, které určitě bude zajišťovat, aby se tam opravdu nedostala žádná voda. Pod krytkou najdeme 3,5 mm jack pro vstup, micro USB pro nabíjení a USB pro nabíjení dalšího zařízení. Protože díky vestavené baterii můžeme tento reproduktor použít i jako powerbanku. Takto můžu nabíjet powerbanku a naopak takto můžu powerbankou nabíjet reproduktor. Zkusíme si spárovat reproduktor. Zapneme. Už při zapnutí je slyšet hodně hutný zvuk. Zapínáme Bluetooth.
Tisknu párovací tlačítko. JBL Charge 3. Probíhá párování. Připojeno. Jdeme to otestovat. Takže dlouho jsme přemýšleli, jak bychom teďkon v lednu mohli otestovat vodotěsnost toho reproduktoru, aniž bychom museli sekat někde díru do rybníka anebo líst do ledové Vltavy. Máme tady nádobu, v níž máme napuštěnou cca 30 litrů vody, to nám asi bude stačit pro naše potřeby. Bohužel tady asi nebudeme schopni nasimulovat hloubku 1 metru, nicméně máme tady necelých 20 cm a myslím si, že to bude dostatečný. Tak jdem na to. Takže jak je vidět, reproduktor plave, což si myslím, že je hodně dobře. Tkanina na povrchu i hned začala odpuzovat vodu, takže opravdu bude vodoodolný. Pořád svítí. Vylejeme z něj vodu. Tak super, jdeme na další test. Tak zkusíme, jak to bude hrát ve vodě. Taková menší nevýhoda reproduktoru je, že má tendenci pořád někam plavat ve směru vyzařování z těchto reproduktorů, takže pokud vám spadne do bazénu, tak vám asi uplave. Pokud ho teda hnedka nevytáhnete. Tak nějak jsme přemýšleli, jak bychom to ještě mohli vyzkoušet. A pak nás napadlo tohle. A messy mind. Think I need to help you. I'm gonna try. Cute as hell, baby. Hotter than flames. Test vodotěsnosti máme za sebou, reproduktor testem prošel. Stále hraje, vypadá neporušen, do zadní zdířky nenateklo. Lehce jenom takhle kolem okraju, nicméně těsnění dobře zafungovalo a opravdu ke konektorům se nedostalo vůbec nic. Abychom dobře otestovali ten zvuk, musíme se pohnout z naší dílny a zajet na nějaké lepší místo. Takže přesunuli jsme se na vodnější místo. Máme tady docela dlouhou rovinku, kde budeme moct vyzkoušet zvukový dosah a i dosah Bluetoothka. Jdeme na něj. Takže reprák máme umístěný, trasa je vytyčená, teď se trochu vzdálíme a uvidíme na jakou dálku uslyšíme ten reprák hrát a hlavně uvidíme na jakou vzdálenost bude fungovat to blůčko. Nacházíme se 120 metrů daleko od reproduktoru, reproduktor stále hraje, stále je slyšet, i když už ne úplně zřetelně a dokonce nám pořád hraje přes Bluetooth. Super. Venkovní test máme úspěšně za sebou, reproduktor hodně překvapil a to v dobrém slova smyslu. Vůbec jsem nečekal, že bude hrát na takovou vzdálenost a už vůbec jsem nečekal, že na takovou vzdálenost bude fungovat i to blůčko. Myslím si, že je úplně naprosto perfektně stavěný na nějaký venkovní použití. Frekvenční rozsah reproduktorů je od 65 do 20 000 Hz. Jeho zvukový projev je velmi dobrý, akorát výšky jsou lehce zastřené, což je ale dáno tím, že má ochranu IPX7. Úplně bohatě bude stačit na ozvučení nějaké místnosti, případně i nějaké menší zahradní party. Jediná nevýhoda, na kterou jsme zatím přišli, je to, že když si chcete hudbu zesílit, chviličku to trvá.
Myslím si, že JBL odvedl skvělou práci, líbí se mi technické zpracování reproduktoru i jeho zvukový projev. Pevně doufám, že nám vydrží co nejdýl a u dalšího videa zase čau.